Dobrý den, vítám všechny příznivce kultury v Ústeckém kraji. Právě teď stojím před činoherním divadlem a silně tady budeme s holkama protestovat proti zrušení. Absolutně se nám to nelíbí. Já chodím do Teplic do školy, teď se hlásím na Teplické gymnázium. Do tohohle divadla chodím s chutí, užívat si, odpočinout si. A vy mi ho berete. Nelíbí se mi to a silně proti tomu protestuji. Já chodím do Teplic na základní školu, teď se budu hlásit na Teplické gymnázium. Jsem do činoherního studia, jsem chodila ráda a stále jako bych ráda chodila dál. Od 7. třídy sem chodím a silně protestuji proti zrušení tomuhle. Kultura tady upadne v Ústeckém kraji, pokud se zruší. Tak já jsem z Teplic, jsem studentka obchodní akademie v Ústí nad Labem, chodím do 2. ročníku. Činoherní studio naštuduji asi už od 8. třídy. Je to takové moje podvyražení po střední, vždycky večer sem ráda zajdu. Je to nejúžasnější divadlo, ve kterém jsem kdy v životě byla a neumím si představit. Nechci si to ani představit, že by se zrušilo. Byl by to velký úpadek, hodně obyvatel v Ústí nad Labem, v Teplicích a všude okolo to určitě zranilo a budeme proto bojovat a věřím, že zachráníme tohle studio. Já bych teda jenom dodala, že chodím teď na obchodní akademii a že nejenom obyvatelé z Ústí, z Teplic, ale i z Prahy a z celé republiky sem jezdí a dívají se na představení. Myslím si, že to je jediné normální místo, kam lidi můžou jít večer. A prostě je to velmi smutné, když jsem se dozvěděla tedy, že činoherní studio chtějí zrušit.